Zdravím, podívejte se na to, jak jsem si namontoval dvousloupový zvedák. Začal jsem tím, že jsem si ustavil sloupy, kde je zhruba chci mít a poznačil jsem si na této straně vodorovnou čáru, přesně 3 metry, uprostřed 1,5 m sloupu a vodorovnou čáru jsem samozřejmě udělal na druhé straně podle dokumentace 338 cm, což sedí přesně, protože když tam dáte přejezd, tak je to přesné. Takže abych docílil teda těch pravých úhlů, tak je to úplně jednoduché, ti, co to neznají, takže natáhnete si desky, jednu desku, druhou desku, tam máte teda ty 3 metry, tady si nastavíte taky 3 metry a tím pádem změříte uhlopříčky. Mně se podařilo celkem se trefit, bylo to jenom o 2 cm, takže jsem posouval jenom 2x nebo 3x desečkama. A když posouváte jednou desečkou, musíte posunout i druhou desečku, jo? Abyste furt měli prostě ty 3 metry. Až jsem docílil stejného rozměru, jo, 451 cm celých 7 mm a tady to samé, 451 cm a 7 mm. Tím pádem jsem získal pravé úhly, tady jsem mohl naměřit přesně 1,5 m a mám střed druhého zvedáku. Takže by měly být naproti sobě v pravém úhlu. Před ukotvením chemickou kotvou je třeba sloupy dát do vodováhy. A samozřejmě, protože je to ze železa, tak mi bylo řečeno, že pokud si to budu montovat sám, tak je třeba prostě ty sloupy dát jakoby zjednodušeně dove. Ty sloupy, aby se jakoby vrchama od sebe oddalovaly. Takže aby bublinka se dotýkala čárečky, že to bohatě stačí. Samozřejmě je třeba z boku to dát do váhy. Jenže něco vám ukážu. Originál k tomu zvedáku dostanete takovéhle podložky, jo, aby se zasunuli pod teda ten šroub. Ale ty podložky jsou strašně hrubé. Jo, možná jsou dobré, když budete mít křivou podlahu, tak si prostě vyrovnáte ty sloupy. Ale já jsem šel a pořídil jsem tyto podložky, které jsou podstatně tenčí. Jo. Koupil jsem potom takové střední, jo, ty jsou tak jakoby poloviční pořád než ty originál. Jo, a pak takové ty největší, co tam byly takové, ale pořád jsou tenčí než ty originál. Jo, takže na tento sloup mi stačilo tady tato podložka, abyste ji tam dostali snáz, tak si trošičku ten sloup potáhněte rukou na druhou stranu a ta podložka vám tam sklouzne skoro sama. A když to teďka prostě zvážím, tak to bude dokonalé. was wrong to say I wouldn't change.
koncový vypínač na sloupě, kde je ovládání a motor, je tady tento koncový vypínač. A ten se nemontuje takhle, jsou tam dvě dírky a namontuje se to ze šikma, takhle zhruba. Ten šroubek vyšroubujte, dejte to takhle bokem, poznačte si ten drátek, já jsem si tam poznačil do toho stínění těch drátů takový jako zářez, abych věděl, že to je ten koncový vypínač zdvihu. Strčím si ho do té díry, do toho, co půjde do toho ovládání a jenom zasunout pod ten plech, přihnout trošku ten plech a zasunout ho tam. Takže tady máme kabel na motor a to je D1, D2, D3 a 0, to zapojím podle manuálu. A pak tady máme elektromagnetické cívky, ty zapadky, jo, elektromagnetické zapadky. A to se musí rozstřihnout, jo, to máte propojené, že? Rozstřihnout, spojit hnědy s hnědým, modrý s modrým a zapojit do Qčka. Pak tu máme to AV, to, co je proklemované, to se musí odšroubovat ten drátek a dá se tady ten poznačený, to je ten koncový snímač, jo, to maximální zvednutí toho zvedáku je AV, jo. A pak tu máme Y, to je elektromagnetický ventil na tom čerpadle a ten patří tady do toho Y, jo. A všecko prostě je jedno, kde to dáte, jestli dáte modrý doleva nebo doprava. Hydraulický ventil, tady je káblík a je ho třeba zapojit. Je úplně jedno, kde zapojíte ty drátky, jestli dáte hnědy tam doleva nebo doprava nebo modrý, protože to jenom spíná, jo, takže to je úplně jedno. Back to the sound.
Elektromagnetická zapadka. Je úplně jedno, jak ji zapojíte, vidíte, že jsou oba dva dratky černé, že to jinak nejde. Ale tady je to třeba rozstřihnout, protože ten kablík pokračuje dál na vrchní elektromagnetickou zapadku, takže je třeba je propojit, modrý s modrým a hnědý s hnědým, a já to spojím čokoládkou. Put my heart in your hands till it came back round. Didn't think that you'd fallen so deep. Didn't know that I had it in me. Guess my sanity breaks away too easy. Tak a máme tu mazivo. Máme mazivo na řetěz, máme mazivo na lana, na zvýšení životnosti a samozřejmě suché mazivo na silony ve sloupech. Je třeba sundat vrchní dýmko, abyste protáhli lano, protože tam je málo místa a to lano tam nejde protáhnout. Takže zavlačka, dýmko drží na 4 šroubech, kladka. Dívám se, že tu mají nějaké si kluzné ložisko, fajn. Nevím, kolik to má být našponované, ale tak zhruba stejně jsou ty lana našponované, tak uvidíme, jestli to bude fungovat dobře nebo ne. Nikdy jsem to nedělal, tak jsem zvědav. Takže teď už víme, že dokumentace je opravdu špatná, vůbec se podle ní neřiďte. V dokumentaci bylo hnědá, modrá, černá, ale teď už vím, že správně je hnědá, černá, modrá. A samozřejmě přívod klasicky, pokud to máte správně, hnědý, černý a šedý. Poznáte to třeba tím, pokud máte nebo měli jste půjčenou cirkulárku, míchačku na 380, tak pokud se vám točila správně, tak je to dobrá indikace toho, že máte zapojenou chalupu nebo máte zapojení správné. Koncák zdvihu povolte tady takovým imbuskem a spuste ho zhruba do tady této polohy. Takhle se mi zdá, že funguje fajn. Maximální zvednutí, nebudu to ještě dávat na první zapadku, tady máte zámek, lock, že vlastně auto spustíte na první zapadku. Tak první změříme
jaký tam bude rozdíl. To je 1,87 m, což je fajn, protože si můžu pod tím chodit jak chci, ale uvidíme, kolik to bude teda na té první zapadce. Sjelo to na první zapadku. A máme tady 1,83 m, což je furt super, protože měřím 1,78 m, takže tu můžu běhat jako kubelík. Auto spustím dolů a teď se zvedne auto, aby se odjistily zapadky a pak půjde dolů. A samozřejmě to nejde, protože jsem zkrátil dobu při zdvihnutí. Prostě 3/4 sekundy je málo, takže budeme muset přidat. Vyzkouším to zvednout na 1,5 sekundy. Linkos 3040 jsem pořídil za 40 000 i s dovozem ze Slovenska a byla mi nabídnutá montáž za 9 000, ale tu jsem musel odmítnout, protože bych přišel o tuto zábavu. Prostě je to brnkačka, podle mě to dokáže každý, za 2 dny není co dělat, viděli jste sami, žádná věda. A 9 000 si teď můžu utratit, já chci, koupím si nějaké nářadí určitě. To znamená, jestli se vám video líbilo, dejte palec nahoru, dejte odběr, zvoneček, cokoliv a příště na viděnou.